Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Já jsem ten černý vzadu, který po tomhle panelu plném vynikajících osobností má nějak paběrkovat v tom nesmírně širokém tématu, které se kolem česko-německé deklarace a jejího 20. výročí odvíjí. Já bych si dovolil tedy jenom několik poznámek, protože myslím, že to hlavní tady z úst pana prezidenta a i jeho spoluřečníků zaznělo. První věc, kterou bych chtěl říci, je takové trošku obecné zarámování, abychom si uvědomovali, co to vlastně je za dokument a co řeší, protože často to vypadá, nebo se hovoří o tom, že to je o odsunu, o druhé světové válce, o nějakém odškodňování a tak dále. Česko-německá deklarace se zabývá určujícím problémem českých dějin 19. a 20. století. To je prostě klíčová německá otázka, německý problém a koexistence Čechů s Němci v tomto prostoru byla tím zásadním momentem, který rozhodoval o existenci našeho národa, našeho státu a tak dále. A vlastně národnostní konflikt, který zde postupně vyvřel v tom od toho 19. století až do poloviny 20. století, byl jeden z nejbrizantnějších a nejzásadnějších národnostních konfliktů v Evropě a také velmi ten evropský vývoj poznamenal. Pokud si všichni vzpomeneme, čeští Němci byli součást vládnoucího národa v Rakousko-Uhersku a jako takoví byli zásadními odpůrci politické emancipace českého národa a vlastně jejich odpor a odpor těch vídeňských a sudeckých nacionalistických kruhů zabránil řešení národnostní otázky v Rakousko-Uhersku a v podstatě to Rakousko přivedl ke svému konci. Proto také za Rakouska ta česká politika byla výrazně prodynastická, protože v Habsburské dynastii viděla ochranu před tím agresivním německým nacionalismem, který získal ohromnou posilu právě po sjednocení Německa. Když se podíváme zpátky, Masaryk vlastně trefil to jediné otevřivší se okénko v historii, kdy sousední německá velmoc, která byla vždycky kategoricky proti jakýmkoliv ústupkům tomu českému národnímu hnutí v Rakousku, byla v troskách, byla poražena. Podařilo se mu získat přízeň válečných vítězů a na druhé straně demoralizace a hlad v Sudetech umožnili vznik českého státu v podobě Československa nebo pod československou nálepkou. A je třeba si ale uvědomit, že ten defekt od tohoto prvního okamžiku, protože ty Sudety byly vlastně připojeny násilím, tam bylo masové odmítnutí vzniku Československa a účasti těch německých součástí historických zemí a vůbec pro tu německou elitu a myslím většinu veřejnosti bylo absolutně nepřijatelné postavení menšiny v českém národním státě. A když máme tendenci vzpomínat na Tomáše Garrigua Masaryka a vyslovovat mu obdiv za to, co dokázal, za jeho dílo, za jeho odkaz, tak je třeba si ale také připomenout, že on tedy se pustil do velmi riskantního podniku právě s vědomím toho, že ta třetina obyvatel není smířena se vznikem toho nového státu v této podobě a
je také si třeba uvědomit, že ten Masaryk ani příliš velké úsilí nevyvinul, aby se snažil to německé obyvatelstvo a tu německou elitu pro ten nový stát získat. Je také pravda, a také se o tom ve školách nemluví, že při vzniku republiky se v těch Sudetech střílelo a že těch obětí tam byly desítky. A čili ten stát si od počátku nesl stejné břemeno jako rakouská monarchie a v podstatě bylo jenom otázkou času, kdy vlastně celý tenhle ten problém toho jeho vzniku a té třetiny obyvatelstva, která nebyla s tím svým zapojením do Československa smířena, kdy prostě vyjde na povrch. A bylo to jenom tím, že jenom se vlastně dalo čekat, že Německo, které se opět zotaví jednou a stane se znovu evropskou velmocí, a otevře tento problém v té či oné podobě a bude ten český stát bude mít znovu zásadní existenční problém. To se také stalo a vlastně je paradoxem, velmi smutným a tragickým paradoxem dějin, že pokud si podíváme na existenci našeho státu bez nějakých příkras, tak vlastně paradoxně vděčíme za to, že trvá do dnešní doby té šílené a nepřijatelné Hitlerově politice, která vehnala svět do další válečné katastrofy a vyvolala takovou katarzi, která vyřešila ten svár těch dvou zemských národů tím nejstrašnějším možným způsobem. Jednak tedy pokusem nacistů o vyhlazení českého národa a následně odsunem jakožto následkem toho, co se za války odehrálo. Takže tato násilná katarze vlastně jakoby tím tragickým způsobem vyřešila antagonismus, neřešitelný antagonismus, tragický spor dvou národů o jednu zemi, který v té poslední fázi přinesl statisíce obětí, potoky krve a vzájemné křivdy. Současně tato nedávná historie má obrovský emoční náboj, především u generací pamětníků a de facto žádný politik na obou stranách nemá a nikdy nedostal mandát, aby vyjednal něco nového, nějaké nové řešení, které změní ten existující válkou vzniklý status quo. Takže to, co tady bylo řečeno několikrát, problém je znovu neřešitelný. Není to řešitelný problém, je to problém minulosti a bez vyvolání nových křivd a společenských a mezinárodních otřesů ten problém řešitelný nebyl. Druhou poznámku bych chtěl říci, že v české společnosti po roce 1989 došlo ke zlomu a Václav Havel a jeho kolegové z disidentských kruhů k této skutečnosti, k tomuto historickému břemenu nepřistupovali v duchu téze, kterou jsem před chvílí vyslovil. Oni byli léta podporováni ze sudetoněmeckých kruhů, také se profilovali kritikou odsunu už před listopadem 89 a domnívali se, že je skutečně možné s německou stranou najít nějaké nové věcné kompromisní řešení, které by neblahou minulost sprovodili ze světa. Představovali si to, že jednak klíčem k tomu je velmi
otevřená přátelská proněmecká politika, jak bilaterální, tak na mezinárodní úrovni. Proto já jsem přesvědčen, že to nevyužití toho okamžiku sjednocování Německa z české strany a snaha nezapojit nebo nevyužít té situace, aby Německo akceptovalo prostě poválečný status quo formálně a právně, že to byla součást představy, která věřila tomu, že takový postoj, který Německu nahrával, bude poté odměněn. Představovali si to tak, že je to jakoby divadelní drama, že ta vstřícná gesta omluvy a vlastně to, že se ta česká strana jim vydá jakoby v šanc, na druhé straně vytváří tak silný morální apel, že prostě demokratický politik nemůže tomu odolat a musí prostě tu podanou ruku přijmout a vyjít vstříc a tak dále a v podstatě nějak za tou minulostí udělat přijatelnou tečku. Představovali si, součástí toho mělo být také zapojení, hledali se možnosti zapojení sudetských Němců do procesu privatizace, hledali se možnosti v otázkách občanství. Já sám jsem se účastnil jedné porady ve vile Amálie, na které prezident Havel říkal, že on v osobním dopise navrhl kancléři Kohlovi, aby se všem sudetským Němcům a jejich potomkům udělilo české občanství, čili aby cestou dvojího občanství byl ten problém vyřešen a tím by se jim otevřely možnosti tady participovat na těch transformačních procesech a tak dále. A kancléř Kohl k velkému zklamání Václava Havla na tento dopis nikdy neodpověděl. Vůbec na něj neodpověděl. A ta věc se vyvíjela absolutně jinak, čili žádné morální apely a gesta neplatily. Na té německé straně byly omluvy přijaty a s tím vlastně, že na těch nevládních úrovních bylo řečeno, ano, to jste uznali to, co my říkáme vždycky a tak co bude následovat teď, tak jděte dál. Co toto něco přeci musí znamenat? Nejde říct jenom omlouváme se a nic dále. A dále z té české strany nemohlo přijít nic, protože veřejnost na tyhle ty kroky a pokusy věcně ten problém vyřešit nějakým novou iniciativou reagovala velmi negativně a vlastně ti iniciátoři si uvědomovali, že by za to zaplatili obrovskou politickou cenu, proto se nikdy tedy k žádnému dalšímu kroku neodhodlali. Na německé straně v té době tedy určující osobností byl kancléř Helmut Kohl, který dosáhl epochálního historického úspěchu, bismarckovského v podstatě znovu sjednocení Německa a měl velký zájem a problém, stejný jako Bismarck o 100 let dříve, jak to učinit, aby to znovu sjednocení Německa bylo pro Evropu přijatelné a stravitelné, aby nerozkolísalo. To poslední, co potřeboval v té své praktické politice, bylo otevírat tragická dědictví druhé světové války a pokoušet se vymýšlet nějaká nová riskantní řešení. Proto se nedivím, že Václavu Havlovi neodpovídal, protože si uvědomoval,
co, jaké běsy by mohlo něco takového jako dvojí občanství pro několik milionů občanů Spolkové republiky vyvolat. Na druhé straně on ale, jakožto velmi zkušený politik, potřeboval podporu svých partnerů, potřeboval podporu CSU, o které jsme mluvili, potřeboval podporu sudetoněmeckých organizací ve vnitroněmeckých otázkách, takže on měl tendenci ten problém neřešit a to byl vlastně jeho politický styl vysedávat ty problémy, takže on na žádná řešení nespěchal. České iniciativy ho nechávali chladným a jen občas někdy se někam zajel, někde něco zaštítil a tak dále. Někde zazněla nějaké nároky a podobně a to všechno tedy vyvolávalo na té české usmiřovačské straně ohromnou nervozitu a také to stálo ty politiky řadu politických bodů. Takže v tomto kontextu vznikal ten projekt deklarace jako xtý pokus nějakým způsobem ty věci posouvat. A nakonec a z obou stran tedy se setkával zpočátku se skepticismem, protože to bylo, takových pokusů byla celá řada a nikdy nedošly cíle. Já sám jsem se účastnil některých těch jednání v Německu a tam od těch svých partnerů německých jsem registroval takovéto tu nechuť toho oficiálního Berlína, prostě se touhle agendou nějak intenzivně zabývat. Oni mě ti diplomaté říkali, proč, o co vám vlastně jde, když přeci víte, že vám ve skutečnosti nic nehrozí. Všechno je to na německé straně hra pro domo, a v současných poměrech je prostě nemožné tu minulost otevírat a vznášet nějaké nároky. To přeci jsou všechno, to jsou krajové, regionální věci pro spolkovou, pro politiku spolkové vlády, ať je jakákoliv, tohle nikdy nemůže být nějaké relevantní téma, čili proč na to pořád tlačíte, proč se tím chcete zabývat. Nakonec se toho chopila i opozice v Bundestagu, která nikoliv tedy z lásky k Čechům, ale jako dobré karty ve vnitroněmecké politice a vlastně tlačila tou deklarací kancléře Kohla k tomu, že musel tedy si kupovat přízeň těch svých radikálnějších partnerů na té bavorské a sudecké straně, což tedy tu jeho nechuť ještě zvyšovalo. Nakonec to tedy, tak jak předřečníci vzpomínali, dostalo ten finální tvar a vlastně se celá ta, celý ten projekt podařil zrealizovat poté, co tedy oba dva předsedové vlád to vzali jako svoji vlastní záležitost a věnovali tomu osobní pozornost. Já jsem, jak bylo řečeno, s tím poradcem pana Kohla, panem Bitterlichem, komunikoval velmi, velmi intenzivně a nakonec to došlo tak daleko, že jsme se osobně spřátelili a ty naše kontakty trvaly řadu let poté, co on opustil státní službu a byl vysokým manažerem u jedné firmy, kde si v Paříži a vídali jsme se různě i po světě a tak dále náhodou. Takže mělo to i takové osobní souvislosti. Ten projekt té deklarace uspěl proto, že právě neměl tu ambici minulost znovu nějak řešit, napravit, odehrát ji lépe, reálně zmírnit křivdy, které odčinit nejde. Nejcennější na tom je vlastně demonstrace té společné politické vůle
obou těch vlád a těch jejich nejvyšších představitelů, která ukazuje, že ten problém nemá ten mezinárodní dopad, že to není událost, o které by se mělo mluvit a psát jakožto o vážném bilaterálním problému. Je to ukázka toho, že ty vlády obou zemí jsou schopny ten problém uzavřít a pokračovat do budoucna. To také umožnilo v různých chvílích a různých situacích ministrům, premiérům, politikům odkázat na to, vždyť máme deklaraci, je tady dokument, ze kterého vycházíme, před který se nevracíme a tak dále. Tato úloha, myslím, byla zásadní a hraje ten svůj podstatný význam dodnes. Od té doby také ta minulost přestává být takovým zdrojem paranoje ve vztazích k Německu, obav z Německa a tak dále, protože jsme si zvykli, jak bylo řečeno, se dívat na možné problémy s Německem jenom přes minulost. Přesvědčení, že hrozba přichází z minulosti, z nároků, které mají už pomalu 80leté kořeny a tak dále. Ukazuje se tím, jak jednak přichází generační výměna, jak se mění svět, že vztahy s Německem budou vždycky zásadní a budou vždycky mít rozhodující význam pro existenci a prosperitu naší země. Stali jsme se ekonomicky vlastně 17. spolkovou zemí, jsme nesmírně navázáni na německé hospodářství. Šíře těch kontaktů je nesrovnatelná, myslím. A proto také, ale cokoliv se v Německu odehrává, cokoliv se tam děje, má okamžitý přesah k nám do naší společnosti, do naší politiky a tak dále. Proto takové ty kritické změny v německých záležitostech, jako byla třeba Energiewende, změna energetiky, jako byla migrační politika, musí a mají vyvolat podstatnou a zásadní pozornost u nás, protože všechno to se nás dotýká. Zdá se bohužel, že ty dávno proargumentované a projité spory a boje o minulost budou teď nahrazeny úplně neprobádanými spory a problémy, které se týkají budoucnosti, a už nejde jenom o sudetské Němce, možná jde o miliony lidí, o kterých prakticky nic nevíme a kteří mohou být pro existenci obou našich zemí daleko problematičtější než nároky táhnoucí se od někud z poloviny minulého století. Děkuji vám za pozornost.